Zdravím a vítejte u další části XCOMu. V minulý části jsem vlastně říkal, že se možná podíváme na ty laserové zbraně, ale vypadá to, že se k ním ještě pořád nedostaneme. Asi ještě další dvě epizody navíc a furt tam ještě nebudeme mít k dispozici laserovou pistoli, protože techniku zbývá 10, neboli já mám 7 techniků a požadavky jsou přece 10 techniků, takže já si opravdu nejsem jistý, jestli v této epizodě budu mít teda víc než 10 techniků k tomu, abych mohl konečně vyrobit jednu z těch laserových pistolí. Takže asi to necháme teda na příště a ty laserové pistole budeme mít hold jindy. No, já si myslím, že je na to ještě brzo. Přece jenom, já hraju 7. část a kdybych to měl prostě takhle hopem, tak by to asi bylo takový stereotypní, co? Že bych to měl hnedka takhle všecko hopem, já vím. Nicméně, v laboratoři jsme ještě začali vyzkoumávat energetický zdroj UFO, což by mělo nějakým způsobem nám pomoct tím, že to vlastně nějak namontujeme na ty naše stíhače, aby byly silnější. Jo, vlastně, mně se jako líbí, jak se prostě snažíme získávat čím dál tím větší převahu proti těm mimozemským parchantům. Dobře. A co se teda týče hangáru, tak já jsem za celou tu dobu furt ještě neudělal žádný upgrade pro nějaký stíhač. Já vím, je to docela průser, co? No, jakž takž to ještě stačí. Když se teda podíváme, tak já jsem přece začal vyrábět dělo Fénix. A to vlastně, no jako je to dělo, že jo? Není to jakoby nic na obranu, je to čistě na útok. Takže máme zatím jeden, a když já to tam budu chtít namontovat, tak jak dlouho to třeba bude trvat? Počkat, počet hodin, než bude loď připravena, 24, jako 24 hodin, jo? No, já nevím, jako já bych těch děl potřeboval víc, ale já mám hold jenom jednu. A ono je to docela drahý to dělo vyrobit. Když se tak podíváme. Počkej. Dělo Fénix. Hoho, tak ono to stojí ještě 5 techniků, no tak to vůbec. To ani kuře nehrabe. Já přece nebudu dávat 5 techniků, když je nutně potřebuju k tomu, abych měl ty laserové bouchačky, na který se docela těším. Tak jo, jdeme na řízení misí. Máme tady výtah, generátor, UFO, zpráva rady. Tak se podíváme, co to bude tentokrát. Jasně, výtrach už je dokončený. Rovnou to tam ještě prohloubíme, ať rovnou můžu začít stavět. Tak a pokračujeme. Jasně, tohle to už je ten generátor, to už jsme viděli. To je jenom samostatná cutscéna bez žádných dialogů. Tak, ještě pokračujeme. Takže Německo, jo. Velikost malý. Malý průzkum mík, no dobře, no, takže musíme vyslat stíhače. Což samozřejmě z toho vyplývá to, že jakmile sejmeme to plavidlo, tak se tam budeme taky porozhlídnout. Problém ale tady v tom je, že vždycky, když je tam nějaký útok mimozemského plavidla, tak oni mi tam nenapíšou, nebo takhle, po tom, co se střelím to UFO a já to tam budu proskoumat, tak mi tam ani nenapíšou vlastně obtížnost té mise. Takže jak já vám potom vědět, jestli je těžká, střední nebo takhle, to mi tam hold nenapíšou, no, což je docela problém, ale nevadí. Tak, zajímá mimozemšťana cizince. No jo, já jsem vlastně v té předchozí části úplně zapomněl na ten svůj obloukomet, abych mohl přivést jednoho z těch hajzlů živýho. Takže vlastně v dnešní části se pokusím se zaměřit na ten aktuální cíl, což je vlastně zajímou cizince. No, dobře. Takže, komu dáme obloukomet? Komu z vás ho můžu svěřit, hoši? Co, chlapi? Jo, tady je jedna ženská, asi bych neměl říkat chlapi. Ale ona je zvyklá, to je dobrý, to je v pohodě. Takže počkej, lékárna, možná, že bych to dal podpoře. No, na té podpoře je přece nejlepší to, že může dojít o 3 políčka dál než ty ostatní. Což samozřejmě umí i útočník. Ale ten nemůže použít zase obloukomet, to je čistě jenom na střílení a na hlídku. A na nějaký věci, jako je obloukomet a tajto, to jsou takový vedlejší věci a to se nepočítá. Takže já si myslím, že bychom to mohli dát
podpoře nějaký. Jo, mám ho vůbec vyrobený, už jsem se tak, že ho ještě budu muset vyrábět. A já na ně ještě nebudu mít dostatek paragrafů nebo něčeho podobného. To by bylo hrozný. Jo a samozřejmě taky ho musím přejmenovat, protože on má úplně zvláštní jméno. Sice je to ten voják, u kterého vůbec nemám tušení, kde se tady vzal. Ale dobře. Tak, příjmení. Co si vymyslím jako křestní jméno do kolonky příjmení? Počkej. První, co mě napadne. Nějaký jméno. Michael, to už taky máme. To jsou takový ty obyčejný, no. Mě vždycky napadnou takový ty klasický jména. Johnny. My jsme mohli dát John nebo Johnny, to vlastně ještě nemáme. Teď ale nevím, jak se píše Johnny, jestli s jedním N nebo s dvěma N. Já myslím, že takhle, ne? No, já se bojím, že udělám nějakou chybu. Radši tam dáme jenom John, to bude lepší. Já si nejsem jistý, jestli se to píše s jedním N nebo s dvouma. Já myslím, že s dvouma. Dále, tříštivý granát, to bychom mohli nechat. Lékárnu. A jo, proč ne? Ostřelovat scope, no já nemám potřebu tady nic měnit, takže jdeme na to. Postarat se o přeživší posádku. To jo teda, to už jsme tady jednou měli. A na žádnou posádku jsem ani nenarazil. Jo, nebo počkej, oni vlastně myslí... Jasně, už mi to docvaklo. Posádka to není jako posádka... Tak, jako taková posádka, ale posádka... Těch emzáků vlastně. Jasně, no proč mi rovnou nenapíšou prostě posádku emzáků? To by bylo moc jednoduchý. Zkrátka, postarat se o přeživší posádku, která přežila z toho plavidla. Jasně. Já jsem si v první řadě myslel, že se jedná jakoby o naší posádku nebo něco takovýho, no. To je všecko. O nic nejde. Tak, to se teda podíváme, kde pak ta loď vlastně bude. No, máme paralyzér, můžu teda dávat až dvakrát to omráčení, to bude stačit. A podíváme se, kde pak zase jsou. Jo, ještě jsem chtěl zmínit, že já to radši zmíním takhle, než abych to říkal v základně, to by akorát zdržovalo, protože když já něco vysvětluju v základně, něco, co není podstatný, jakoby pro tu sérii, a jenom taková vsuvka, tak to akorát zdržuje a to video je potom natáhlý. Což byl případ u toho předešlého videa. Tam jsem vlastně, no já vím, odbočuju, omlouvám se. No, v tom předešlém videu jsem měl v plánu natočit normálně epizodu, co měla mít 35 minut. A jak to dopadlo? Měla nějakých 44 minut. A to jenom díky tomu, že jsem se zakecal v té základně. Já vím, sice jsem tam mluvil o věcech, které jako patřily k té hře, ale i tak mi to docela štve. A... Takhle dlouhý videa dělat nechci, jako 30-40 minut akorát, ale hodina to pro mě není úplně ideální. A abych už konečně řekl to, co jsem chtěl říct. Jo, jinak, já jsem si teda dal mikrofon trošku jinak, než to mám obvykle. Obvykle ten mikrofon mám, jasně, signál vychází tady odsaď. Obvykle ten mikrofon mám totiž... tím, že visí normálně. Jo, jakoby. Oh, hele, on ho rovnou zabil tou hlídkou. Zase nestačí divit. Taková dálka a ještě k tomu hlídka snižuje přesnost té určité jednotky, ale dobře. Že mikrofon mám vlastně vzůru nohama. Tím, že vlastně visí konektorem, USBčkovým konektorem zapíchlej ze zhora, když to normálně je ze spoda, jakoby. Prostě v takový klasický poloze. Takže jsem si to holdal vzůru nohama. Což vypadá jako... Nikdy jsem to takhle předtím neměl. Vypadá to víc profesionálněji. Vypadá to jak v nějakém studiu a takhle.
Ale to není ten hlavní důvod, proč jsem si to takhle udělal. Ten hlavní důvod je to, že díky tomu, že je to takhle ze zhora, tak já, mně se tam potom neklepe, nebo ne, neplete se mi tam ten kabel, o který často drkám rukou. Jo, takže když já chci třeba na klávesnici pravou rukou něco dát, tak vždycky se mi stane to, že drknu do toho kabelu a takhle by to tam překáželo. Takže jsem si to holdal takhle a tím chci jenom říct, že doufám, že mě teda bude slyšet po celou tu dobu. Protože mám to jinak, mám to dál od pusy a mám furt takový pocity, že mě třeba není slyšet nebo takhle. A co jsem se tak díval, tak mělo by. No. Další věc, natáčím to v 2:30 v noci. Já vím, že ponocovat není zdravé, ale já jsem vlastně natáčel odpoledne tuhle tu epizodu a to se mi nepovedlo. A natáčel jsem to normálně 2 mise, což vyšlo na nějakých skoro 2 hodiny, normálně jsem to točil 1 hodinu a 50 minut. A plus ještě k tomu mi to moc nešlo. Nebo takhle. Ono mi to moc nešlo, ale byl jsem lakr. Ty mi se sice byly úspěšný, ale to jenom díky tomu, že jsem měl sakramecký štěstí. No a řekl jsem si, že takhle dlouhý videa dělat nebudu. Že prostě jakmile natáčím 2 mise v jednom videu, tak je to takový, že na tu druhou misi v tom videu už se tolik nesoustředím. To je hlavní důvod. Takže bych chtěl dělat spíše jenom 1 misi ve videu, protože když natáčím 2, tak už mám jakoby pocit, mám jakoby tendenci to víc urychlovat. Jakoby, že to chci mít rychle za sebou a že nechci, aby to bylo moc zdlouhavý. No a když já mám takovýhle nutkání, tak akorát je to pak nepovedený. Jednotky se zbytečně vystavujou více nebezpečí a jsem vohodně míň opatrnej. Takže doufám, že to chápete. Bude mnohem lepší, když budu natáčet jenom 1 misi v jednom videu, než abych natáčel 2. S tím, že v té druhé misi už bych byl o 70% míň opatrnější než normálně. No a natáčím takhle pozdějc, protože odpoledne mi to nevyšlo. A já jsem nechtěl, aby to nějak zdržovalo a aby zkrátka nechtěl jsem, aby ta epizoda byla nějak zanedbávaná, že bych prostě, no já už jsem ten XCOM odkládal až moc, bych řekl, a nechci zkrátka, aby to bylo takhle zanedbávaný, aby ty epizody nevycházely takhle pravidelně, tak proto jsem se k tomu dokopal takhle v noci, no. Dobře, 76%. Teďka už zpátky ke hře. Natáčím to sice v noci, takže můj komentář tady pravděpodobně nebude takovej, jako kdybych to natáčel odpoledne. Ale mělo by to být OK. No jako zatím se mi komentuje dobře, i na to, kolik je hodin. No jo, no, ale uvidíme, jak to bude potom. Dobře. Teda, já nevím, já si myslím, že se mi komentuje dobře taky proto, že ten mikrofon nemám u pusy. Že když jsem to musel mít u pusy a musel jsem to mít slumený, tak jsem musel furt koukat, jestli to mám u pusy v té správné vzdálenosti. Jestli to třeba nemám moc blízko, nemám to třeba moc daleko a takhle. Takže takhle mi to přijde lepší. No, já bych to takhle měl už od začátku, ale dřív jsem používal Behringer C1U a všichni víme, že Behringer C1U má malou hlasitost a musíte to mít přímo u té pusy. A něco jiného. Tak, teďka už ale zpátky ke hře. Já si myslím, že už jsem dlouho mluvil o těch vedlejších věcech. Ale to jenom, abyste věděli. Tak. Teďka už teda zpátky ke hře, teď už se budeme věnovat čistě hře a o těch suvkách už jsem mluvil dost dlouho, si myslím. Takže tak. Já jak jsem se tady zakecal, tak jsem jakoby nedával moc pozor, kam se sakra poděl ten druhý sektoid. Jo počkej, on tady žádný druhý vlastně není, protože jedno z nich jsem dostal rovnou tou hlídkou a toho druhýho jsem dostal někde tady.
Takže tady vlastně ani není. Dobře, dobře. OK. No, já si to tady radši uložím. A protože... Protože musím přece omráčit jedno z těch cizinců. A víme, že cizinec se bere vždycky z té lodě přímo. Tak ho musím mít přece připravenýho toho s tím obloukometem. Takže, trošku zariskuju, půjdu přímo k té lodi. A sakra! Ne, on ho trefí. Minus 4. No dobře, je to podpora. A hele, teď přichází na řadu ten cizinec. Tak to jsem zvědavý, jestli se mi ho vůbec podaří. Cože, on jde k němu až takhle blízko? What the fuck? To jsem zvědavý, jestli se mi ho podaří paralyzovat. Jako s Carlosem bych to tolik nehrotil, on sám je podpora a sám tahá tři lékárny. Takže je dobrý, že ho nemusí léčit někdo jiný a že se může vyléčit sám. Je na druhou stranu dobrý, no. Ale zase tohle se mi nelíbí. On je až moc blízko. Možná, co já bych mohl zkusit? Mohl bych tam hodit smoke jako na obranu, aby mi ho nezabil, až bude na tahu on? A nebo bych mohl dát vyhnání? Jakoby, že ho vyženu z toho krytu. A když já to udělám, tak kam se on půjde schovat? Půjde se schovat jinam. Teďka je ale otázka kam. Když já to dám, podle mě není tak blbej a nebude se schovávat třeba někam blíž k těm mým jednotkám. Spíš se schová víc dozadu do té lodě. Jasně, on není tak blbej a bude se schovat třeba někam sem. Což by bylo ideální, kdyby byl třeba tady zatím. Já bych tam došel a potom bych ho rovnou paralyzoval. No. Já nevím, no. Jako první bych se ale zaměřil na toho sektoida, který právě číhá někde v té lodi. Další zdroj tady máme. Který číhá někde v té lodi. A zabil jako první jeho, aby tady bylo... Aby ho zbytečně neohrožoval další sektoid navíc. Krucifix. Jo, on má vlastně tu hlídku. Minus 3, no to jsem tomu dal. Sakra! Jak je to možný? On když má hlídku, tak jí má jakoby do konce tahu? Asi jo. Jaký jsou naše šance? 36, 56, 56. To není špatný. No jako lepší než nic, no. Běž a střílej, to bychom mohli taky dát. No, radši to první zkusíme za toho Johna tady. Nebo... Čekaj, já se první potřebuji zbavit těch pitomých sektoidů. Ale jak já to provedu, když mi tam brání v tom ty... No, když mi v tom oni brání. Mohl bych to vyřešit i granátem. Ale, oni jsou hákliví, když používám nějaký výbušniny přímo v té lodi. Taky není ideální. No, mohl bych udělat to, že bych se stáhnul třeba. No, já nevím, jako. Možná... Nebo kouřový granát. No, to je právě problém, no. Možná, že bych ho mohl dát, jakoby, když já budu střílet na ty sektoidy, tak jako šance je poloviční, že se do nich trefím. A stejně, do konce tahu bych je ani nestihnul zabít. Ještě se radši podíváme. Tady za odstřelovače, jasně, on nemůže. To bych nestihl, to bych nemohl zabít oba dva sektoidy, jako... Mohl bych to zkusit, ale radši si to sejfnu. Radši si to sejfneme. Tak, jdeme na to. Když to nevíde, tak hold použiju smoke. Jasně, no, minus 2. Tak jako... To už teď nemá cenu, já už to úplně vím. Nebo bych mohl za Michaela dát... Bouchačku. Přesunout se a začít střílet. To by taky šlo. Jenomže kam až musím blíž právě. Tak, aby na něj bylo vidět. Možná, že sem někam. Nemá tam výhled.
A přitom to vypadalo, že má. No tak nic, no, dáme na číst dru. Tady to teda nebudu dělat, nebudeme rašovat. Když budu takhle zalezlej vzadu. Oni nevylezou, že jo? Asi ne, no. To je docela blbý. Nebo, co kdybych zkusil jít to? Jít spíše z jiný strany. Co kdyby ten... Co kdyby ten cizinec se jakoby se nevyrojil z toho krystalu, že jo? No hele, počkej, oni provedli vlastně tah. Já jsem ho viděl tady, takže jo, oni to rašujou. Aha, já myslel, že to nerašujou, proto jsem šel blíž, pane bože. Dobře, nasadíme hlídky. Tak, teď doufám, že ho dostanou, jestli se vůbec přesune. Což doufám, že jo. Dobrý. On se asi nepřesune, co? On udělá svůj tah. No tak jo. Ale jsem rád, že on to aspoň, že aspoň vylezl z té lodi. Že nemusím chodit přímo dovnitř, tak aby se vyrojil ještě ten cizinec do toho. A přidělával mi starosti navíc. Tak. Půjdeme k té kládě. No a rovnou tady ho sejmu. Tady by měly být procenta vyšší. Jenom 64. Jo, počkej. Karlosi, to si děláš srandu ze mě. Ještě k tomu si měl tady vejškovou převahu. Sice malou, ale i tak byla dobrá. Oh my god. No tak, Johne, zkusí sem. Tak, zabij ho! Ty jo, když už on to rašuje, tak se dovím. Že nejsem schopný ho ani trefit, ale zabít ho celkově. Tak, zase hlídku, dobře, už tady máme poslední šanci za Irinu. Tak, běž a střílej. Když to jinak nepůjde, tak granát, no. Jako, nemám potřebu tady vyplácat všechny tahy. Na jednoho pitomýho sektoida. Počkej, počkej. Škoda, že teďka nemají hlídky. Protože, teď bych dal vyhnání, on by se schoval jinam. A mezi tím by ho normálně dostali, když by měli hlídky, ale oni je nemají. O, Irino, ty jsi moje záchrana, díky moc. Tak, teď vyleze i ten druhej. Jasně, on vyleze úplně, to jsem rád. Co to mělo být? To vypadalo jako kdyby si měl kýchnout normálně. Prskat ten Syrite na nás. Hele, teď bych dal vyhnání. Jo. Zkusíme to, ale radši, já se radši chci pojistit, dáme zase uložit hru. Takže, hlídky. Radši dáme dva za tu kládu, to je takový ideálnější. Tak. Michael ten asi pravděpodobně ani nebude mít výhled, ale i tak to dávám. Dobře, vyhnání. Uvidíme, kam se půjde schovat. Samozřejmě, že dovnitř. Tak, paráda. Oni se trefili obě ty hlídky, no takhle se mi to líbí. Teď přichází na řadu ten cizinec. A nemá tam vůbec žádnou oporu, která by mi v tom paralyzování bránila. A sakra. Ale nevadí, jsem rád, že ho nezabil. Počkej, Karlosi, to se mi nelíbí. Jako první, ze všeho nejdřív bych jako první šel a vyléčil tě. Protože vždycky, když přijdu o nějakou jednotku, tak mi to akorát mrzí. No, to víme přece. Tak. Hele, já můžu dát omráčení už teď? Já bych došel sem? Tak, uložení. Radši, když to nevíde, tak zkusíme třeba z jiný vzdálenosti, já nevím, ale mělo by to fungovat. 70%, no. Zda to vyjde.
Jo, přesně 70% jsem to takhle odhadnul. Tak, máme ho. Cizinec je náš. Aha, jo, dobrý. Ten cizinec i zároveň fungoval jako takový zapíchnutí té mise. Jakoby taková třešnička na dortu, když se to tak řekne. OK, dobře. Tak, doufám, že doktorka Valenová má radost, že jsem jí konečně sehnal toho cizince. A doufám, že mi promine, že jsem na to úplně zapomněl minule. Is that all that's left of the specimen we attempted to capture? Yes. I believe we may have found the source of the strange readings we picked up when we first encountered it. What is it, Doctor? We're not exactly sure. It's organic in nature, yet highly magnetized, and it appears to resonate very faintly within a specific electromagnetic spectrum. It is currently unclear how or... Perhaps that's because this is outside your field of expertise, Doctor. If what you're saying is true, this object is an antenna, one that's receiving a signal. That signal? Can we trace it? No, at least not yet. We would first need to determine its encryption algorithm. My team can handle that. In that case, I will focus on constructing an interface between this object and our global communications array, which we'll need to trace the signal. Then it looks like researching this crystal should be our top priority. Tak koukám, že informace ohledně toho našeho krystalu nejsou úplně pozitivní, no. Tak, Michaele, hlavně, že... Hele, taky vám došlo, že Michael v téhle misi vůbec nikoho nezabil a přesto byl povýšený. Michaele, ty si ze mě děláš srandu, ne? Ty máš úplně novou hodnost, úplně nezaslouženě, však si vůbec nikoho nezabil. Co? Jsi čáko jeden, zatímco ty ostatní zabíjeli a nemají nic. Ty jsi ale mazanej, viď? Střela bez přípravy. Ruší nemožnost střílet a používat schopnost. Hlídka po přesunu jednotky. Jednotka však musí při tomto útoku počítat s postihem namíření v hodnotě minus 20. Aha, a ta druhá možnost, týmový dohled. Umožní střílet na cíl v dohledu kteréhokoliv spojence. Jo, to je... No, když já budu mít dvě jednotky. No, já nevím, no natáčím to ve dvě v noci, tak už to na mě asi takhle působí. To moje koktání. Když já budu mít ostřelovače vzadu a Irina bude vepředu a bude na něj dohled díky té Irině, tak Michael bude na něj mít dohled, protože má dohled na něho Irina. Že to chápu dobře. A já si myslím, že tohle je hodně dobrý. On na něho nemusí mít dohled, on konkrétně, a i přesto ho normálně může trefit. A vůbec to nic nesnižuje, žádný ty požadavky nebo takhle. To je dobrý. Carlos zraněný 14 dní. Ježiši, Carlosi, to ti nezávidím, si tam bude 14 dní válet šunky. Tak, úlomek cizince, to máme, to je ten krystal. Krystal. Jo, krystal růžovej takovej. Který mi připomněl z Crashe Bandicoota. Takovej, určitě znáte, no. Nejdůležitější krystal, Crash Bandicoot 3. Že bez toho krystalu jste se normálně nemohli posunout dál. No jo, mi docela připomnělo, no. Takže, co pak tady ještě máme, než teda ukončíme video, tak... Techniky asi dávat nebudu, co se teda týče těch zařízení, tak... Necháme to stavět, já jsem tohle to původně chtěl zrušit a postavit tam tu dílnu. Ale dílna se bude stavět asi 14 dní a do té doby by se to vůbec nestihlo postavit. Než bych šel na novou misi, takže je to zbytečný to rušit. Místo toho dáme radši výtah. A asi všechno. Dobře, výzkum, jak je na tom výzkum s tím UFOM? UFOM? Zdrojem od UFO?
Ještě 4 dny. Tak. Dobrý, tady máme úlomek cizince. Oni to vlastně chtějí prozkoumat. A mně už jakoby tak nějak došlo, že to chtějí prozkoumat formou výzkumu přímo v té laborce. OK, takže slibuju, že jakmile se dodělá ten zdroj, tak hnedka zahájím výzkumu toho úlomku. Protože přece jenom ono je to, když už jsme ho zajali a máme tam krystal a tady to svítí zeleně jako náš cíl, tak proč to nedát? Dobře. Ještě bych teda na ty naše stíhače namontoval to dělo. Ale ono je to docela zbytečný, když mám jenom jedno dělo a já potřebuju na každý stíhač jedno dělo. A vzpomeňte si přece, co to stojí. 5 techniků, jedno dělo. Na to se můžu vykašlat. Nebo, počkat, jak ono to vlastně je. Jedna výroba jednoho toho děla stojí 5 techniků. Ale to je dočasný anebo trvalý. Ono mi to sebere 5 techniků jako na pořád, anebo 5 techniků mi to sebere jakoby jenom do té výroby a jakmile se to vyrobí, tak je budu mít zpátky. Já si totiž myslím, že jsem to nějak špatně pochopil. Dáme dělo Fénix. Počkej, já můžu dát... Co? Já můžu dát víc jak jeden? Já myslím, že náklady se budou zvyšovat i u těch techniků. Ale dobře, dáme třeba ty 3. Aha, a ono mi to techniky vůbec nevzalo, teď já je tady mám. No jasně, no, takže já jsem to blbě pochopil. Já jsem myslel, že jedno dělo stojí 5 techniků. Taky jsem si vrtal hlavou, proč je to tak drahý. Teď technici jsou důležitý. A ono to je jenom takovej základ. Já myslel, že mi je to sebere a takhle. No tak ne, no. Takže jdeme ještě do hangáru. Tak, rovnou to tam namontujeme, ty děla. Upravit výbavu, dáme to tam. Hádám, že na všechny stačit nebude, no to nevadí. Aspoň na některý to dáme. Tak, kontinent Severní Amerika, to už máme. Jižní Amerika, ještě tady do té Afriky potřebujeme. Jo, já vlastně nemám. Tak ještě dáme, jo, vidíte, no, přezbrojování třeba jeden den, ono to vždycky všecko trvá takovou dobu. Nebo, ne úplně takovou dobu, ale nejde tady mít nic hned takhle. Co se teda týče tady toho, když dáme výrobu, tak to je sice pěkný, že to máme během chviličky. Jo, protože jsou to malé věci, ale když se jedná o něco jiného, jako je třeba satelit, nebo dělo, nebo něco, co je takhle náročný, ale to vždycky trvá, no. Když se dnes to tam namontuje a takhle. Každopádně, já si myslím, že tohle by teda bylo pro dnešní video všechno. Nechci to tady nějak zakecávat, protože vidím, že už natáčím 40 minut rovných. Ale vlastně tam bude nějaký střih u té scény s tím cizincem, jak jsem se tam nemohl dostat, jak mi několikrát zabíjeli jednotky, tak nějaký ten střih tam bude a myslím si, že se to hnedka zkrátí o nějakých 5-6 minut. Takže tak, já vám děkuju za pozornost, v popisku videa samozřejmě máte odkaz na facebookovou stránku pro více informací ohledně kanálu, nezapomeňte na like či komentář a uslyšíme se teda zase příště, kde už se podíváme na další misi, ve který už pravděpodobně budeme mít nový emzáky, se kterýma jsem se potkal v ten den, co natáčím tuhle tu část, jak jsem říkal, ta část se nepovedla, tudíž byla smazaná. A jedná se teda o nový emzáky, který nebudu spoilerovat a pravděpodobně se s nimi uvidíme v příští části. Takže tak. Já vám teda děkuju za pozornost a u další části zase čau.